Kámo, Láďku, jako dobrá hra, ale jako... No. Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videjka. Dneska si zahrajeme Skywars s kamarádem Ládíkem, pozdrav. Tak a uvidíme, kdo vyhraje. Doufám, že to budete tak počítat s námi, kdo kolik dal killů. A jo, a budeme se snažit, že jo, Ládíku? 7, Yep. 8. Nevím, kolik tohoto videjko bude trvat, ale určitě ne tak jako, určitě ne tak brzo to bude končit, nebo prostě, že jo, nebude to končit hnedka rychle. Ale natočil jsem jedno videjko, ale to se nepovedlo, takže jo, takže jsme tady s mým kamarádem. Já to tady jdu lutit uprostřed hnedka, protože nevím, kde ty seš. Takže mám celý... Dělej! Zabij ho, kamo! Ládíku, co to mělo být za manévr mě takhle prostě zabít? Já strčil moji enderperlu do prčit. Proč jsi skočil? Jo, spadnul si dolů, yes. Tak to byl dobrý manévr na mě skočit a já tě hitnu. Jsi měl vědět, že tě trošku to... Jsi musel čekat. A tahle mapa... lidi, mě tahle mapa trvala tak aspoň 3 nebo 2 měsíce udělat tu mapu, takže nevím, jestli teď bude v módech. Ale asi jo. Je to jedna z mých nejoblíbenějších map, takže asi vyhraju. Tvoje oblíbená mapa, jo? Uvidíme. To je jedna z nich. Já si tady beru věci a je to. Takže tvoje oblíbená mapa, jo? Aby tě takhle někdo rychle nezabil. Vždyť jsem tě teď... Takže druhý kill nebo třetí teďko? Druhý bod poletu. Jo, druhý bod pro mě, tak jo. Ty to počítáš, ne? No tak lidi to asi nepočítají, ne? No a ty máš zatím teďko 0, že jo? Tak. To už se půjdeš na obýváku? Tak jo. Nekoukej na můj pokakaný armor. Pokakanej armor. Podívej. Já mám diamanty a kožený zároveň. A jo. Kámo, tak ty budeš možná
mrtvej hnedka, protože mám dobrý poušny. Čau, jak? Já jsem se prokopal, no. No tam jsem se prokopal. Počkej, kámo. Kamo, můžeš mě nechat tam. Ládíku. Takže první bod pro mě. Ne, Ládíku, kdybys počkal, kámo. Já to nemůžu. Můžeš za to. Kdo mě zabil? Kdo za to může? Ty? No ale prostě další bod pro mě, no. Jak další bod pro tebe? Však máš teďko jenom jeden bod, já mám dva. Ale ti furt nepočítaj. Jo, lidi to počítaj. Že jo? Že on má jeden. No jako to fakt nedáš. Ty jsi spadnul. Jak ti nefunguje shift? Ty by ti měl fungovat. Ale já jsem shiftoval. A nebo jste na něj kliknul dvakrát a pak možná i třikrát. Jsem shiftoval. Já to spadnu. Tak si možná kliknul čtyřikrát, protože když klikneš dvakrát, tak dáš shift, ale když klikneš ještě dvakrát, tak nebudeš mít shifty, že jo? No já už mám helmu. Tady stejnou čestku. To je jinou čestku, jo? Kde vidět, to je kde. Však já vím, kde jsou čestky. Však nejsem tak blbej. To pytle, co zabiješ. Jak? Ty seš takovej... To je blbec. Jo, chtěl jsem. Ne. Jak to furt děláš? Já? Nijak. Ne. Takže pro mě třetí bod, co tady bylo za věci? Jsem to nestihnul. Takže třetí bod pro Vojtu. Jsem věděl, že přijde ta karma. A tak to je trošku bugnutý. O, Egypt, oáza. Co? Tak bude
Jo. Bylo taky už tam skoro všude. A to je už tam skoro všude. Mhm. Ty jsi takový blázen. To se teď nepřivoží. Jak tě nemám hitovat? Chceš si vybrat čestky jako? Ne, Ty jsi blbec. odprvou to lidi. Co jsi dělal? To jsi jako dělal takový ten tryhard, co vidím na těch youtuberech, nebo co? Jak to jsem udělal? Podívej, Vojta. Já běžím. Přesto si pode mnou je ten Vojt a já. Ují. OK. Tak tady tak se tě několikrát porazil. Kolikrát jsem se porazil? 3krát, ne, 4krát teďkon. Jako Ládiku, měl by se teďkon snažit, já jsem tě porazil 4krát a ty jenom jednou. Ale na tady té mapě jsem tě porazil jednou. No jo, ale to bylo předtím, kdy jsme nenatáčeli, že jo? Teďko natáčíme, takže jsi mě porazil jednou a a já tebe 4krát, že jo? Tak já jsem full iron. Full iron. Jo, full. No tohle to nepotřebuju, jo to. Hoří tady dřevo. Ano, hoří. Taky ne. Tím to dá. Jo, ne! Jo, ne! Co jsi to řekl? Nic. Napište do komentářů sprosťák. Jako tohle to není. Čemu ty mě nebudeš strkat? Nebudu. Pojď sem. Ne, nebudeš. Ale budu. Nebudeš. Budu. Ty jsi spadnul dolů. Ten mládík skočil dolů prostě. A teď děláš live stream.
livestream nedělám, teď dělám videjko, který bude mít aspoň tak, nevím, 24 minut. Já jsem tě porazil teď po pátý, tak to počítám. Se domů. Zvedá se mi břicho. Jdeme na zvrtení. Zvedá se mi břicho. Kdo? Neznám. Jak na to dělá to dřevo? No, na to člověk. Mají toho jezdivčíka uštíkanýho. To jako bude. Kdo? Jo, odkud? Odkud asi, kámo? Kolik jsi měl životů, že jsi nedal enchantovaný zlatý jablko? Proč jsi nedal zlatý jablko? Ne. Neměl jsem žádný. Ty jsi neměl žádný? Ne. Já jsem po tobě střílel z luku, že jo? Tak mám tady to pověhrou. Tak ještě řekl, odkud? No tak se neviděl. Jak jsi mě nemohl vidět, stál jsem tam totální jako sloup. Jsem byl sloup. No ale jsou úplně není vidět. Zatím. Jak nejde vidět, kámo, však vidíš ho tak aspoň půl metru. To má nejmenší red resistance. To je to říká. Já vidím úplně normálně, Láďku. Takže jako vidím úplně málo. Jsem představ si, že jsem otáčel taky. Děkuješ. Tady je vodku. Já odkud? Nikde. Trudr. Jaký zatím i blka. No pí. Ne, Vojto, počkat. Mám pro tebe návrh. No jaký? Že mě zabiješ hnedka? Si budeš na svoji půlku, tak ho budu bydlet oddělané. Jo? Ne! Demám to. Co jsi to řekl? Ne. Tak počkej, ty půjdeš. Odkud? Já odkud? Od tamtud, odkud jsi přišel. Ale jako já nechci teďka toho všude je zastaveno. Všechno je zastaveno, jo?
Ne, moje láva! A co jsi to tam udělal, kamo? Můj bejvák. Ty máš bejvák, jo? A teďka jsem tady jako ne. Ty jsi tak... Tak víš to. Kámo, tak ty jsi takový. Jo, jak jsi tam dal to zlatý jablko? Ne, moje dřív. Jaká jsem mrtvý. Co? Co to? Já jsem zapálil. Ty jsi dobrý, Ládiku, že ses zapálil prostě. Kat? Já si jenom dám spouty. Tohle je možná poslední hra, jo, protože už natáčíme 22 minut. Jo. Jsem tady. Už jenom měnil to. Tam. Aha. Ten co. Proč jsem si vzal 2 luky do prčic? Protože víš, co seš? Tu jsi to řekl. Úplně idiot. A ty půjdeš hnedka jako první. Také idiot. Ládiku, říkám ti na rovinu, ty půjdeš jako hnedka první v mrtvých. Ale jako hraješ jenom se mnou. Já vím. Já mám polovinu ironový, polovinu... Polovinu. And your friend Steve. Steve. Co děláš? Díky za truhle, Ládiku, fakt si toho vážím od tebe. No a za co? Protože truhly jsou jenom tady dole. Já vím. Ale já nejsem ani nahoře. Jsi nahoře. Když tady vybudu na věci. Jo. No. Nebudu
Kde jsi, prosím tě? Jau! Něco si robí. Dělej to jablko. Zlatý jablko. No. Yes! Yes! Hej, pojď sem, já to musím ukončit tady to videjko. Takže doufám, že se tohle videjko líbilo, pokud ano, tak dejte nějaký ty lajky, nějaký ten odběr, že jo, Vladíku. A zatím ču.